Fusik, víte u dalšího videa a dnes je to další prohlídka Detadícraftu a já jsem říkal, že si to vyhradíme jenom pro parkour, ale už jsem si to rozmyslel, takže já vám jen tady ukážu lobby parkouru. Tady se spawnete, pokud jste tady poprvé, tak se připojíte do téhle arény. Tady vyskačete takový úplně lehký parkour a tady už jsou arény, tady je nové space. A takže teď vám ukážu ještě, no v Survival Games jsou dvě nové arény, já vám je ukážu jen tak očkem. Tady tu jsem stavil s Lumíkem a, no s Lumíkem, je to takový pokojček, dost se nám poved. A tu jedničku jste viděli a tady tu trojku stavil Lumík, jenom já jsem mu tam něco přistavěl, takže jenom malinko, takže to je vlastně skoro celý Lumíkovo. Takže tak. Takže my se podíváme na spawn a já to napíšu, když tak spawn, kdyby chtěli být na videu. A spawn se dost změnil od té doby, co jsem natočil další díl. No a to je tak, že už žádná savana, ale je to pláň. Já jsem to skopíroval Vorteritem a protože ta savana už mě fakt otravovala, takže na pláně je to myslím, že hezčí a já vám tady ukážu, že myslím, že jsem to dost dobře vyladil tady takhle. Že to je fakt dost dobře vyladěný, mi můžete napsat, jestli se mi to povedlo. A takže vlastně ani nejde vidět, že to je skopírovaný, ten kdo by se na tohle video nedíval a připojil by se sem. No, tady trhy jsou pryč, protože protože přece když skopíruju něco Vorteritem, tak shopkeepři a truhly, jako ty poklady, myslím se jako nevezmou. A command bloky taky ne, takže je tady o hodně méně věcí, takže jsem tady místo toho dal takovýhle lůžko pro rybičky. Shopkeepři jsou pryč, ale jeden je tady nový. No ta socha taky, už prostě command bloky, to mě štve, se neukládají command bloky s kopírováním, ale to asi nebude vina Minecraftu, ale toho. Tady jak vidíte ten alkarský diamant, tak to tady už bohužel taky není kvůli tím command blokům, mně se to nechce kopírovat, tak je tady napsáno coming soon. Dřív nebo později tady určitě něco postavím, když už tady ty schody jsou. No, ten automat už taky nefunguje, bohužel, no, ale aspoň, že je tady. No a teď se podíváme co to jmenuji sakra. Teď se podíváme do nového Alkary, to je prostě, je to prostě jako takový novější Alkary, tady to je jako památka, tady to je jako novější a my si ukážeme tady nový poklad, už je tady, karpel zůstává karpelem, ale tady už je nový poklad a tam ten je odebrán. Ten je tady, já vám ho ukážu, protože ono to je docela hrozně těžký a tak abyste že měli šanci aspoň jeden najít. Takže vlezete tedy do tohohle kanálu a tady je ten poklad, tady bžum. A tady je Golden zlaté legíny, Unbreaking 7, což je fakt dobrý. Tady máte heal 3, heal 4, tady máte 2 sušenky a tady máte kamenný meč Fire Aspect 1. Takže tak, a tady už nic není. Tam už to prostě teče dolů a hotovo. No, takže tak, já se to tady vymažu, protože mi se to fakt nelíbí, tady to. No, ukážu jsem to na videu, abyste prostě mohli mít poklad za to, že jsem ty tady smazal. Tak jo, no, tady jsem postavil takový pěkný schod, dost se mi pohodli tady takhle, prostě tady to jde. To je takhle vžum. A je to tady. A jinak, kdyby já toho chci na hostu.eu, což není moc nejlepší portál, takže už příště si to dám někam jinam, tady kdyby to náhodou někdy spadlo, tak se to občas stane, no. Padá to dost málo, jakože to, ono je někdy období, prostě třeba hodina, kdy to padá pořád, takže to tady prostě nemá cenu hrát, ale jinak to padá tak, jinak tohle období je tak jednou za týden, takže v pohodě. Tady je takovýhle obilí, tady jsou bariéry, abyste to nemohli pošlapat, možná to tady nejde ani v té desce, ale tak pro případ. Tady jsou moje autíčka, tady je takový docela hnusný autíčko, tady to je lepší autíčka, auta prostě stavit neumím. Tady je obyčejný domeček, tady jsou taky bariéry, že jo, aby tady mohl být ten stoleček. Tak, tady jsou světýlka, protože to je vždycky nejlepší. Tak se nevěděl, dobrý. Tady je kuchyňka, tady to má být jako takový barel, že jo, na vodičku, takový, když to víte co. No, je to takový skromný domeček, tady je trošku bordel. Ale to se stane, tady je bedna na krabice, tady je sezeníčko, tady je hajzlíček.
No, pak tady je ještě něco určitě. Jo, tady nějaký dům, který to stavil Lumík. Včera to chtěl stavět Lumík, ale jelikož on na to fakt neměl cenu včera, jak to padalo celou hodinu, takže on se na to vykašlal, dostaví to určitě později. A tady, no to si dáš srandu, Martinku. Tady je vietnamský shop, Viet Shop Alkary. Tady vám ukážu, kde bydlí ty Vietnamci, fakt jako super luxusní barák, takže jako jde vidět, že si bydlaví hodně. A tady je ten Vietnamec, prostě Vietnamci, jak vidíte, prodávají úplně všechno, takže my se tady podíváme, co tady prodávají, něco se tady možná i koupíme. Takže si koupíme tady 5 sušenek, kvalitních sušenek, chlebíčky si koupíme, botičky, Protection 1, Falling 1, tady je Kids War, který má Knockback 1, což je docela dobrý, tady je vodička Speed a tady je dortíček a to je všechno. Jako, mně se to docela líbí, bude tady určitě víc obchodu, ale už nechci hledat jako nějaký tržiště, kde to bude všechno dohromady, ale chci prostě udělat to, že to bude prostě rozházený po celým spawnu. No, takže já to pauznu, zkusím si vzpomenout, že jsem ukázal vlastně všechno. No, takže jsem jen tak popřemýšlela, abych nekazal video a vážně už tady nic nového není. A jediný 2 poslední informace, že už jsou tady 3 zkušební admini, což je Lumík, Pes a Muša. Zkušební admin může se stát taky potom i hráčem obyčejným. Takže tak, prosím vás, neproste mě, jestli tady můžete být nějaký admin, protože prostě já vás klidně zabanuju, já to úplně nenávidím, když mi napíšete, jestli tady chcete být někdo v A týmu. Fakt to nenávidím, takže pokud tady nechcete mě nasrat, tak to prosím nepište. Já to dám, pokud se rozhodnu. No a jinak bych to viděl tak, že Muša asi to admina fakt být nebude, protože ten je tady strašně neaktivní. Pes možná jo, a Lumík taky možná jo, ještě se uvidí. Tady tohle by bylo asi všechno, ne, nebylo vlastně. Ještě Lumík včera, nebo předevčírem natočil takovou úplně mega dobrou pozvánku na tenhle server, takže fakt doporučuji se na ní podívat. Tady klikněte někam, tady prostě se vám to zobrazí, je to fakt úžasný. Věřím, že se s tím musel patlat fakt strašně dlouho a moc ti za to děkuju. Fakt se mi ta pozvánka líbí a myslím, že tím neženeš nějaký své fanoušky na server. Takže mějte se, čistý pusík, autobusík.